Ahoj, zdraví vás King od 20. dílu ze série Ikaru Single a dneska se musím strašně omluvit, protože se stalo něco neuvěřitelného. Já jsem si nezapl mikrofon a musím to tady dodatečně dokumentovat ze střižny. Velká omluva, snad se na to bude dát dívat. No, tady já začnu vlastně vysvětlovat, že jsem opět těžil nějaký materiály, že jsem šel ven na křemík na síru, abych dohnal ten level samozřejmě, aby jsme zase v dalším díle udělali. No a hlavně jsem otevřel mapu a ukazuju vám tady, že jsem šel při té levé straně při stěně a že jsem došel vlastně skoro k té úžině tam a našel jsem, nebo slyšel jsem tam medvěda, slyšel jsem tam i moji a říkám, že tam to bude zajímavější, že tu teda i ty větší dravci jako medvědi jsou. No a teďka vám vlastně ukazuju, že jsem natěžil mraky kamene a mě mraky křemíku a že už to nemám kam dávat a že už mě to nebaví a prostě jsem zase si stěžoval a tak dále a tak dále. No a tady se připravuju vlastně na cestu, protože jsem se rozhodl, že si ukážeme pěstování v záhonech. Při té cestě, když jsem vlastně vyběhl ven, tak jsem se potom začal vracet, protože mi došlo, že jsem zpracoval veškerou ocel, kterou jsem měl na šípy a že si ještě další ocel potřebuju vyrobit. Takže jsem se potom vracel zpátky do baráku. No a když jsem konečně dořešil tu ocel, tak jsem se vydal na cestu s tím, že jsem šel hledat bobule, šel jsem hledat melouny, sojový boby, po případě dýně, procházel jsem. Já vám teďka budete to mít trošičku chvilkama jako němej film, protože opravdu nevím, co by vám teďka měl k tomu vyprávět. Ono něco jiného je, když běžíte a komentujete věci kolem sebe, ale teď to opravdu je to hrozně nepříjemný. Teda za to se ještě jednou omlouvám, ale snad to přetrpíte, anebo v nejhorším případě ono se nic vlastně ani tak zvláštního nedělo, protože my jsme pak těžili v jeskyni a to bylo vlastně všechno. Takže opravdu jedna velká omluva. Snad to takhle nějak půjde, uvidíme, jak to bude dál. Možná tam budou nějaký místa hluchý, kde radši nebudu říkat vůbec nic. Jinak ještě pro informaci, abyste si to dokázali představit, problém je, že ten program, co já používám, tak on prostě neumí to, že by si člověk pustil ten film a řekněme, jakoby ho duboval. Já vlastně vidím ten pás jako snímek, prostě když máte nepohyblivý, a vidím jenom jezdec toho nahrávání toho mikrofonu, jak se mi načítá vlastně do toho pásu obrázků. Takže já se trefuju, ne trefuju, já vlastně mluvím úplně naslepo. Já asi vím, v jakém místě se to video odehrává, ale prostě vůbec nevím, jestli teď jsem zakop, nebo teď jsem něco utrh, prostě nejsem schopný vám to dokumentovat nějak v reálném čase. Nemůžu to ani přetočit, protože samozřejmě tohle je hraný vlastně na Steamu, takže nejde, tady nejsou žádný úložní pozice, kde bych prostě si řekl, tak odsaď to nahraju znova, vrátím to, smažu to, nejde to, tak uvidíme, jak to bude celý vypadat. Tady si moc dobře pamatuju v této pasáži, že jsem nadával, že když člověk běží třeba pro síru nebo pro křemík, nenajde síru, křemík, ale zakopává o melouny, zakopává o sojový boby a tady jsem běžel jaký kus a pořád jsem nemohl nic najít. Takže to si pamatuju, že jsem tady docela klel, jako, to, což je mi naprosto vlastní, ale to dělají vždycky všechny hry. Já mám vždycky pocit, že tam je nějaký šotek, který sleduje, co chci dělat a všechno to přede mnou uklízí a zametá. Tady jsem měl obrovskou radost, že jsem našel konečně melouna, že jsem si říkal, no pak je mám najít, když jsou tady zašitý takhle pod keřema, protože já jsem předtím vlastně vyskočil na kámen a rozjížděl jsem se jako jeníček po perníkový chaloupce. I tak jsem to nějak komentoval, takže s velkou slávou jsem našel aspoň meloun. Z mouze jsem nakonec bral i makovice, protože ty se vždycky hodí do toho bylinkářského stolu, takže jsem fakt furt říkal, to snad není možný, já tady nikde nic nemůžu najít.
Nakonec jsem neopovrhl ani kukuřicí, protože jsem ji bral tady, i když ta nám roste přímo u baráku, nebo kousíček od baráku, když se jde do té první jeskyně. Takže vidíte, ze zoufalství jsem opravdu bral už úplně všechno. A to včetně i mrkve, protože jsem už nevěděl co, tak jsem si říkal, dobře, tak zasadím mrkev, protože opravdu jsem si říkal, to je neuvěřitelný, že nemůžu zrovna nic najít. Nakonec jsem vzal ze zoufalství dýně, když já nerad pěstu, protože, ale tak potom můžete na vaření dělat koláče nebo to, ale u těch dýní nevím, one pak upečete v oni, oni by měli nějak zvyšovat odolnost proti bouři, ale nosit to u sebe považuji za nesmysl, protože než přijde bouře, tak se vám většinou zkazí, nebo je musíte sníst mimo bouři, to není zrovna něco, co bych nějak tady zrovna k tomu přežití upřednostňoval. No a tady se vracím s tím, co jsem našel, se vracím zpátky k baráku, že to zasadíme, ale protože byla v noci bouře a pak jsem našel nějaký stromy, tak jsem šel kácet stromy. A do toho kácení já to nebudu, nebo toho porcování já to nebudu dál komentovat. Vracíme se k baráku a chystáme se teda sázet to, co jsme nazbírali. Já jsem tam trošku komentoval to sázení, že to zatím budeme dávat do truhlíku. Upozorňoval jsem na jednu důležitou věc, která je zajímavá, že vlastně vy, když si tam dáte, to tam pak uvidíte, když jakoby dáte tu sazenici nebo to semínko, když tam dáte do toho truhlíku, tak toto středový okýnko vlastně slouží i jakoby takový sklad. Ono se totiž tam nekazí. Ono, když to tam dáte, a tak si to vlastně odebere, když máte nám příklad. A teďka teda řeknu konkrétně, když máte 5 mrkví a dáte tam do toho středového slotu 5 mrkví, tak vám naskočím jakoby takový výhonky, jeden na mrkev se vám odečte, máte tam 4 a ty 4 si můžete dál k sobě vzít. A když je tam necháte, tak tam se vám ta zelenina prostě nekazí. Vůbec se vám nekazí. Jo, tam může být pořád a můžete tam přidávat. Ale zajímavý je, že nejde do sebe kombinovat to, co najdete venku jako divokou rostlinu a to, co si vypěstujete. Musíte se rozhodnout, jestli si budete sbírat divoký a můžete to používat ten záhon ne na pěstování, ale na skladování, a nebo použijete tu první divokou na tu první úrodu a pak ty divoký dáte pryč a už budete používat jenom svoje výpěsky. To si pak ještě ukážeme v jiných dílech, ale tady jsem to popisoval tak jenom, abyste to věděli. Jak vidíte, rozhodl jsem se vyrobit si další záhony, protože jsem jich měl málo, já jsem původně myslel, že budu pěstovat jenom ty 4 základní věci, ale nakonec jsem se rozhodl, že tam teda přidáme i vlastně navíc, co s tím jsem nepočítal, tu mrkev. Myslím, že teď to, co jsem tam dával, mrkev, sojový boby, jo, ještě a ty dýně a ještě něco, no to je jedno, tam prostě vidíte to v tom videu. Tak jsem si teďka to jenom pustil ten kousíček, abych to viděl, protože podle těch obrázků se to blbě specifikuje, tak jsem zapomněl, vlastně jsem tam dával navíc tu kukuřici, kterou jsem nepočítal, nepočítal jsem z mrkví a nepočítal jsem v tom původním záměru, a nepočítal jsem z dýní, a to ty 3 záhony navíc. Jinak potom samozřejmě já jsem si nechal dělat tu ocel, takže dalším nezbytným krokem bylo podívat se, jak na tom jsou celý, opravit si nějaký nářadí. Teď přijde chvilka, okamžik přemýšlení, co dál. Nakonec po pár dalších vteřinách mě došlo, že jsme si udělali další level a že máme nějaký blueprinty, takže jsem se rozhodl jít hledat nebo vybírat, co budeme dělat dál.
No a tak jsem přemýšlel a přemýšlel a při tom přemýšlení jsem zase uslyšel něco, co slýchávám velmi nerad a co se děje tady velmi často. Zase jsme měli nějakou návštěvu, takže jsem musel přemýšlení ukončit a jít si všímat návštěvy. Tentokrát ta návštěva nebyla jako vždycky obvyklá, ale přišla se na mě podívat trošičku větší, početnější rodinka. No a tady jsem celou situaci, to si vzpomínám, moc dobře jsem totiž komentoval něco v tom smyslu, že tady to místo, že je takový zvláštní, že vlastně nemusím vůbec chodit od baráku schánět potravu, nějaký maso, protože jsem říkal, že to zásobování tady je naprosto pravidelný a že závozy jsou přesnější a spolehlivější než celý samotný Novako. No a když jsem konečně poklidil dodávku masa na celý příští týden, tak jsem se samozřejmě vrátil k tomu našemu přemýšlení a co budeme dělat dál, a musím teda přiznat, že jsem toho moc nevymyslel. No a tady se bez mučení přiznám, že jsem vám vystříhl celé 3 minuty videa, protože já jsem měl otevřený ten technologický strom a řešil jsem tam jeden obrovský problém. Já ho nebudu řešit teďka, já jsem ti slíbil, že se na to podívám mimo video. Nebudu ho řešit teď, protože opravdu se na to chci kouknout a vrátím se k tomu. Aspoň vy teďka nevíte, co se tam dělo za problém, protože jsem tam 3,5 minuty hledal v blueprintech něco. S tím, že já jsem ten den, nebo ten dneska vlastně, když to dělám, tak já jsem nahrával jak 20, tak 21 díl a naštěstí 21, protože jsem mezi tím odešel si dělat kafe, tak asi jsem si nevědomky zapl mikrofon, takže 21 už je ozvučená. Takže já se k tomuhle tomu problému vrátím ve 22. dílu a jsem hrozně rád, že ta 21 je se zvukem, protože to by mě mrzelo, tady se přece nic moc nedělo, tam už je to trošičku akčnější, zajímavější, takže doufám, že to v té 22 vysvětlím a že se poučím z chyby a ten mikrofon si dám na to příště, ale hodně, hodně velkýho majzla. Tady krásně vidíte, jak furt něco hledám. Mně totiž nešla do hlavy jedna věc, nešla mi na rozum. Nakonec jsem to neřešil. Já jsem si pak vyrobil vlastně ty železný kopí, což podle mě jsou oštěpy, to už jsem říkal na začátku někdy kolem toho překladu, ale budu to říkat tak, jak je to napsané v té hře, kdyby se někdo díval, co tam dělám, tak je tam prostě napsaný kopí, tak si vyrobím vlastně 20 kopí železných a celý ten problém se točí kolem toho, ale já se k tomu opravdu vrátím, protože bych to teďka nerad, když nevím přesně ty záběry, jak to probíhalo, nechci to řešit, není to tak úplně podstatný, ale docela mě to překvapilo a ještě teď v tuhle chvíli vlastně nevím, kde je pes zakopaný, takže by vám to ani teďka teďka komentovat nemohl, protože fakt nevím, kde se to stalo, jak se to stalo, nechápu to a strašně rád se k tomu znova vrátím. Ale říkám, bude to až ve 22. Tak tady nám probíhá právě ta výroba těch kopií, nebo proběhla. Já to teďka chvilku nebudu komentovat, nechám běžet video za chviličku zase u záhonu.
No a tady máte právě tu nádhernou ukázku, jak já si vlastně z toho truhlíku vezmu z toho středu ty bobulky všechny k sobě. Ta rostlina nám už roste, to už není na tom závislý. Jedny ty bobulky si odeberu a zase to vrátím zpátky jakoby do skladu. No a teďka vám ukazuju na mapě, že vlastně tři jeskyně máme kompletně vybraný a že jsem se teda rozhodl, že půjdeme do nové jeskyně, do toho obloučku, kde si to pak označím. Já jsem teďka váhal, jestli to mám vystříhnout, zhruba tu minutu nebo minutu a půl, nebo to mám nechat běžet. Já to potom nechám běžet, ono teďka dlouho žádný komentář nebude. De facto já doběhnu k té jeskyni, tam to ještě okomentuju a pak budu v té jeskyni těžit, takže tam rozhodně nic říkat nebudu. Já to teďka jenom vím, že když jsem utíkal, že jsem si dělal srandu, že jsem myslím narazil na sojový bobě a ještě na nějaký věci a smál jsem se tomu, že když jsem to hledal, tak jsem to nemohl najít a teď na to narážím. No, teď jsem si to kousek pustil, říkám, viděl jsem tam všechno, viděl jsem tam makovice, sojový boby, bobulky, kukuřici, prostě všechno, co se dalo. Já teďka doběhnu k té jeskyni a já jsem se rozhodl, že to udělám velice jednoduše. Já teďka vidím, jak běží ten zvuk a vím, že za chviličku budu u toho, že začnu před vchodem těžit něco, takže to teďka někdy bych měl začít teď. No a teďka nás čeká klasika, že jdu do jeskyně, tam budou nějaký červy, budu těžit a já jsem se rozhodl, abych vám to ujednodušil, abych vás netrápil, tak vlastně teďka já jsem se rozhodl, že tu jeskyni celou vytěžím bez ohledu na přetížení, protože je malá, že vezmu úplně všechno. Takže já teďka vlastně jsem v jeskyni, chystám se, pomaličku si teďka likviduju červy, za chvíli začnu těžit a do času 25. minuta a 30. vteřina tohoto videa to nebudu komentovat. Takže kdo chcete, tak můžete si ten čas přeskočit. Další můj host přijde ve 25.30.
No a jsem zpět, já jsem si teďka otevřel inventář, protože venku bylo ještě železo a zjistil jsem, že v jednom slotu mám jenom 3 jednotky zlata, tak jsem se rozhodl to zničit a dotěžit to zlato před kodem. No a teďka mě čeká vlastně cesta domů s přetížením. Samozřejmě to přetížení díky tomu, že jsem si už nedal do těch talentů docela, už není tak markantní, nebo nejsem tak pomalej, ale chviličku to bude trvat a protože se cestou nic nedělo, tak opět můžete klidně přeskočit do 28. minuty tohoto videa. Tady ukazuju, kdy bude vlastně hotovej ten melon a vysvětluju, jak to tam roste. No, takže jsme se vrátili zpátky do svého baráčku s tím, že teď si budu vlastně poklízet věci a pak tam vlastně otevřu opět ten technologický strom, protože dlouho tam, nebo ne dlouho, ale nějakou dobu se tam zaobírám komentářem, jestli si mám udělat a otevřít si vlastně použít jeden z těch bodů na otevření blueprintu na výrobu na měch na vodu, s tím, že bych to používal na zalévání záhon. Pak jsem se rozhodl, že ne, že to nebudu s tím plýtvat, že to je zbytečný a že radši si ho ušetřím ten bod a že vlastně necháme to růst divoce, protože potom si uděláme zavlažování a další věci až pokročilejší době a teďka ani ty rostliny tak nutně nepotřebuju a samozřejmě vždycky, když rozjímám, tak se to potom vyvine tak, že mě navštíví nějaký vlk, kde se na mě podívat, tady se sednou pokecat prostě, nebo nevím, jestli chodí na kafe, nebo za mnou tak často chodí. No vidíte, člověk si udělá závony, říká si, budeme si pěstovat zeleninu, budeme vegetarián, budeme žít zdravě, no můžu já, když tam mi takhle chodí stejky úplně sami až ke dveřím, to je neskutečný prostě. No a teďka jsem si vzpomněl, že jsme vlastně nikdy se nebyli, nebo vy jste nikdy neviděli tu bejsku z vrchu, jak je to tam udělaný. Že jsem se teda šel podívat, jak to mám vlastně proložený tím zpevněním, těma kládama, jak je to udělaný. Nakonec jsem se podíval vlastně i směrem na ten ohořelý les a zjistil jsem, že by se mohl podívat, protože jsem potřeboval nahnat nějaký XPčka, kolik mi vlastně dá pokácení toho shořelého stromu. Je
Jenom ten strom nedává dřevo, ale dává právě to jakoby dřevěný uhlí, který teďka potřebuji nějaký léky, ale pak je hodně ho spotřeba na střelný prach. No a tady si dělám takovou rychlou kontrolu, čeho všeho máme, jak máme, co máme, kolik toho máme na skladě. Vlastně komentuju tam, že to vypadá, že toho máme dostatek, ale že uvidíte v dalších dílech, že je toho prachmizerně málo, že pak ta spotřeba bude hodně, ale hodně veliká, že to, co máme, nám v žádném případě nebude stačit. No a tady už přichází závěrečné slovo, já na úvod se strašně omlouvám za to, co se stalo, mě to ani nebavilo tady to dokumentovávání, je to úplná nuda, je to otrava, doufám, že jste to nějak přežili, jestli jste to vypli, tak vlastně moje už ani omluvu teďka toho neslyšíte, ale důležitý je, prosím vás, příští díl, už ten je natočený, budu teďka stříhat, ten je se zvukem, já teďka za chvilku otevřu mapu, budu vám ukazovat, kam půjdeme příště, půjdeme na výlet k tajemné jeskyni a ten příští díl si opravdu nenechte ujít. Za prvé je normálně komentovaný a za druhý je ze všech těch dílů, co jsem zatím natočil, opravdu nejakčnější a bude to hodně zajímavý a budeme kousíček vlásek od smrti, uvidíte sami. Tak ještě jednou velká omluva, mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.